Přeji dobrý den a vítám všechny příznivce hry Transport Fever 2. Sledujete další díl z mé britské série. Minule jsme začali obnovu vozového parku druhou a dneska budeme pokračovat. Tak, to máme Northampton, co tu máme dále? Jo, tady máme nákladní, to je dobře, že nákladní, protože to se dělá mnohem lépe. Tak to je jenom takováhle krátká trasa, mě tady jezdí zbytečně 4 nákladňáky, který vůbec nepotřebuju, aby tu jezdilo tolik. Jak vidíte, ty tady čekají, takže tebe, kámo, tebe rovnou zlikviduju. Není vůbec potřeba a myslím, že ty 3 autíčka to bohatě zvládnou. My by to asi zvládli bohatěji 2, takže já je nahradím. Ty voze jenom obilí, takže klidně tam můžu dát takhle tu sklápečku. A tebe zlikviduju taky. Protože je to zbytečný. Ty 2 to úplně v pohodě odvozí, si myslím. Je to kousíček. Tak, dále. Tady máme co? Grýdlo. Tak. To už je delší trasa, takže tam už ty 3 vozidla jsou oprávněná, dejme tomu. Když teda oni tady chudáci čekají, no taky než... Nevím, no, asi neprodukuje, ne. Farma jede na plné obrátky. No nic, dobře. Každopádně nahradíme teda vozidla, minimálně aspoň to udělat můžu. Co tady vůbec mám? 15 se tam vejde. Sem se vyjde 17. No tak jsem zase navýšil přepravní kapacitu. A tak, co máme tady? Autobus zase, ajaj, zase autobus. Tak to je dobrý veterán, teda vážení. 26 let, to muselo být někdy na konci, ale růžový Mercedes, to je teda síla, tak. Obstaržní růžový Mercedes. Tak, linka vypadá jak? Linka vypadá takhle. Město se trošičku sice rozrostlo, ale já si myslím, že to ten autobus pořád pokrývá. Že není potřeba to tady navyšovat zatím, tady teda těsně. Ale myslím si, že to zvládá. Případně bych ho teda mohl protáhnout ještě takhle, že by to objel. No, tady nahoru spíš to vypadá. Tady nahoru, jasně. Tady nahoru, takhle tady by se šikla zastávka. Takže takhle uděláme tady silnici, propojíme. Tak. A já ti teda ještě pošlu sem. Tak, zpráva linky, ze 4 teda ještě pojedeš semka, tak. A tím pádem tam dáme samozřejmě 2 autobusy, jeden už to zvládat nebude. A nahradíme ho zase naší oblíbenou setrou nějakou. Asi taky tou S10, nahradit, skopírovat. Růžová setra, to bude něco. Odkud vyjede, kde je tu nějaká... Garáž, vůbec netuším. Tady. Už nám tady pádí růžová setra. Fuj, to je ale odporný. Na nic, no. Už to měnit nebudu. Tak, další na řadě. Ježiš, toto nějak to je nekonečný, to jo. FIS nástroje. Tak, FIS nástroje, jak to tu vypadá? To už tady je nástrojů, pro boha. 48, no dobře. Já jsem se legal, už tady měním něco jiného totiž. Tak, tady vyměnit za mana. Jo, až musíme počkat, až se nám to automaticky uloží. Jsme náhodou něco nepřišli. Tak, už tady máme maníka.
tady máme nějakou zase linku na jídlo. Tady jezdí jenom dvě vozidla na takovou dálku. Ono tady taky toho moc, no tři, neumím počítat, dobře. Tak, ani radit. Co tady máme? Další autobusy. Husley. Leicester. Leicester se nám rozrostl. Leicester bych chtěl tady dořešit určitě. Tady je to v pohodě, v té dolní části, jo? Ale tady nahoře to potřebuju. Potřebují vyřešit. Nešlo by to takhle ještě? Nešlo. To vypadá divně. Přímo děsně to vypadá. Dobře, ale já to kašlu. A vy jste mi tady samozřejmě hned sekli semafory. To jste hodní. Tak. A kterou stranu jezdíme? Na tuhle. Takže já musím to tady natáhnout doprava, jasně. Zastávka, dáme tady obyčejnou bus stop. Takhle jí plácnu semka. Takže pojedeš, zptaj asi tudy, jasně, a pak se vrátíme sem. Takže ze dvojky pojedeš sem. A tohle to, no to ono to pobere, si myslím, dobrý. Takže zpráva linky ze dvojky, ještě pojedeš sem, ale jsem říkal, tak. A nechci tady budovu, chci linku. Tak. Hradit, dobrý, máme. A je pak nějaký ten autobus, ale tady je. Tady je fialová setra. Tak. No. To je nekonečný. Já myslím, že už to máme nějak, že už se blížíme ke konci. Aspoň a ono za tu chvilku. Vidíte, že to prostě bohatě. Tak, hele, tři auta jsou tady zbyteční. To už vidím jasně, že to vůbec není potřeba, že to nestíhá, takže to změníme jenom na dvě. Na dva many. Tady máme nějakou linku na cihly. Jo, jasně, to je krátká linka, takže tam stačí opravdu to jedno auto, který tam je. A teď mi řekněte, je ta druhá linka, ale to nechci. Tady bylo ještě nějaký to concihly. Už máme rok 1971, takže v příští epizodě nastane velká výměna. Budeme měnit všechny vlaky za všechny parní za dieselové. Protože už se s těma párama nechci párat. Jo, a 71 to už je opravdu tak doba, já nevím, dokdy jezdili parní vlaky v Anglii, to bych kecal, ale myslím si, že nastala čas. Tak. Tak, maník tady teda čeká samozřejmě, než tady dovezou cihly od někuď. Vezete teprve kámen, no dobrý, no. Tak hold čeká. Jsou tam a čekají a zase autobus, bezva. Nottingham, tak. Tyjo, tady mám 4 proudovku a stejně to tu stojí. To teda nevím, co bych s tím měl dělat. Asi nějaký vysutý dálnice tady budu muset pak vybudovat, nebo já nevím teda. To je hruza. Tak, přece tady nebudu dělat 6 proudí, to bych se zbláznil.
Dobrý, zatím to ten autobus pobere, takže jenom vyměníme vozidla za zase za nějaký ty setříčky a tam budu cpát všude ty S10, protože myslím, že tady není žádná velká frekvence. A no, tak tady je zrovna 61, jo, ale na všech ostatních zastávkách je jich pár. Tady je jich 20, no, tak dobře. Tak, tady máme Bus York. No, tady teda ten jeden autobus je docela málo. To teda popravdě, jako, no, podíváme se na grafy. No, není málo. On horko těžko, ale stíhá to, takže já ho jenom vyměním. Tady dám teda větší, jo. Tady dáme možná S14. Ať to teda stíhá odvážet tady od toho. Tady nevím, proč je taková frekvence lidí zrovna, ale dobře. Alebo ne, já to vyměním za dva menší. To nemá smysl. No, tady je 10 lidí, teď v něm jede, jo, jako. Dobře, vyměním to za dva menší. Tak. A ještě, co tu máme dále? Glonástroje. Tak tam asi se mi nic hromadit nebude, počítám. Jasně, takže tam stačí zaměnit a tady teoreticky by ani vůbec nemusel být ten man, jo, protože on než to nasbírá tady z té fabriky, tak asi to chvíli trvá. A nic, vyměním ho, případně se dá vymyslet až v budoucnosti, že bych tam dal nějakýho toho Saurera. Ten je na 11, asi jo, hele, dám tam jenom toho Saurera. Sice jako do Británie se mi moc nehodí, ale dobře, dejme tomu. Tak a ještě tady máme Bus Glo. Bus Glo je tady Gloucester. Tak, Gloucester, jak to s tebou vypadá? Tady se nám plazí náš elektrovlak první. A tady by to chtělo přihodit zastávku a přidělat most. Je tady fronta jako kráva zase a zase, takže já asi nejdřív budu muset tady vylepšit silnice, pokud se to... Stavba není možná, proč kurník není možná? Proč se tady nedá udělat širší silnice? Co vadí? Tady před tou křižovatkou to vadí. Vadí tato silnice, takže já ji tady prostě... Takhlej kousek ubourám, jo, já vím, že se ti to nelíbí, jo, ale... Já ji potřebuju taky jenom dočasně. Tak, teď už by snad neměl protestovat. Ano, zase část města v háji, já vím, ale co se dá dělat? Vidíte sami, že to je tady kalamita, katastrofa nejvyššího kalibru. Tak, tady meziměstskou. A tady, hele, co se ti zas tady nelíbí? Jo, to jsi moc blízko toho přejezdu, počítám. Jo, jasně, tady se musel udělat takovýto podivný esíčko. Haha. To, co já bych tady s tím mohl udělat, ještě vážení a milí. Asi nic, co? No něco samozřejmě, ano. Takže, stop. Já zase dělám úplně něco jiného, než jsem chtěl.
ale nedá se nic dělat. Tady teda musíme k tomu zaujmout nějaké stanovisko. Jo, já vím, že jsem ti přerušil momentálně trasu, je mi to úplně jasný, že se ti to nelíbí, ale já s tímhle musím něco udělat, protože je tu fronta jako kráva. Tak, co mi tu tady stavíte? Co tady děláte pro boha? No nic. Takže, tady teda tu čtyřproudovku, ale... Proč mi tam neuděláte silnici prostě rovně? Tak. Tak, prostě rovně. A... Jsem zase uboural celou čtvrť tady. No a nic, no. Zajímavý, že tady ty města nemají žádný propojení. To vůbec. To napojíme, protože se mi to nelíbí, že je to tady takhle. Tak, se teda můžu vrátit tady k tomuhle tomu. Jsem říkal, že tady by to chtělo další most teda postavit. Takže tady vybudujeme teda za cenu ztráty zase pár domků most. A já jsem zapomněl zase zlikvidovat semafory. Tohle. Dobrý. No a konečně teda tady můžu se dostat k tomu, co jsem chtěl, to znamená tadyhle plásnout stanici, protože tam záběr zcela jistě není. A jenom mi řekněte ještě na kterou stranu to jezdí, tady takhle napravo. To znamená tady a dám tady vyhrazený pruh. Protože a jelikož, vy byste se mi tam zase ale teď je dobře, zatím to nechám, když na to nezapomenu, tak se tady budu muset pak mrknout a jo, jenže tady já mám zastávku, kterou tímhle způsobem neobsloužím. Ajajajaj, to není dobrý, Jakože by jsem jenom zajížděl, otočil se a jel zase zpátky. No, to mně přijde dost divný. Takže asi zastávku tadyhle hold zruším. Asi mi nic jiného nezbyde. Jo, tady na tu Broadway on se vykroutí, ale... High Street bohužel asi není. No dobře, tak High Street zrušíme. A z Victoria Street pojedeš sem, tak. High Street hold zrušíme, nedá se svítit, no, tak. A tady by se mu ještě mohl přidat zastávku, když už tady jede. Tak, zpráva linky a z jedničky přidáš sem, tak, North Road, dobrý. A měníme ta vozidla, pochopitelně, kvůli tomu to vlastně dělám, že jo, tak, zpráva vozidel, tady můžeme dát větší setry. Alebo, že bych tam dal zase pro změnu tady ty Mercedesy, no, tak jo, tak tam dáme Mercedesy, jeď.
Ať nežeru. No, a už se nám to pomaličku blíží k závěru, aspoň prozatím. Další autobus, tady se nám to rozrostlo pořádně. Tady jezdí dva autobusy, to by s tím teda měl něco udělat, jako. Tady máme takovýhle camfourek extra za tratí. Tak asi budu muset tady udělat zastávku taky. Já ji dám sem, aby se mi tady otočil hned na křižovatce a jel zpátky. A jedeš po který straně, jedeš tam, takže ty jedeš takhle a... Nebo to uděláme jinak, tady tuhle zastávku přesunu za roh. A tuhle tu zastávku udělám tady. Tady to propojíme. Tady to propojíme. A tady udělám. No klidně tady může být bez závor konec konců, protože tady zatím žádný budovy nejsou. Tak, aha, jenže on mi z toho udělal jinou zastávku, ale já nechci jinou zastávku, víš, já chci takhle, tebe teda uvourám. Ne, stejně mi z toho udělá jinou zastávku, no, tak nic, dobře. Takže to znamená Main Road, tady ale tohle teda Richmond Road dáme do prčic. Tady můžu dát zastávku ještě sem. Tady a tady. No jsou sice dvě blízko sebe, ale no, tak jako co. Co jim mohu dát teda až někam sem klidně, možná to ještě udělám, takže šestku dáme dopryč. Tuhle tu zbourám. A dáme jí až tady. Tak. Dobrý. A vyměníme samozřejmě ty autobusky konečně. A přidám tam. Jo, tady určitě dva autobusy jsou málo. Já si myslím, že tam klidně můžeme dát ty patráky. Jo, a jeden přidám. Tak. A co tady máme? Mám tady ještě tadyhle bus Her, což je Hereford. Hereford se taky rozrost, ale zatím to asi nechám. Tady si to spojíme. Protože já si myslím, že to zatím pobere. No, takže nemá smysl to tady navyšovat a jenom vyměníme autobusy. Tak, pak máme světle modrou setru a to tady před očima mi tady zbourali část města, že se nestydíte. Tak, kde pak je? Tady máme, u nádraží nám stojí naše světle modrá setra. Ne, to je pohled, panečku. Takový podivný, ale dobře. Chápu. A mě si můžeme zatroubit. Panečku, inovace. Tak. A ještě mi tu něco zbylo? Ano, zbyl mi tady jeden nákladní vlak. Hernot Kámen.
já jsem slepej, kde ta trať je? Tady. Mám ji tady u nosu hned. Jo, já jsem tam tu, ale ježíš, já jsem tam tu neobnovil, co já jsem jí zboural a nepostavil jsem jí. Jo. A jo, no. Tady. Způsobím tady kalamitu. Jsem to tady uboural s tím, že tady udělám nadjezd a už jsem to nevrátil. Takže to musím ještě obnovit. Kam já se potřebuju dostat? Tady se potřebuju dostat semka. Tady pěkný schod, takže já to trošku zkusím snížit. Tak, to už je moc, ale dobře, tak tady bude ten schod aspoň menší, jo, ale aspoň že tak. Jo, a já potřebuji elektrifikovanou, tak to by jinak byl problémeček. A tady teda train 3, co se ti nelíbí, neexistuje elektrifikované? Proč neexistuje? Už asi bude teď spokojen. Jasně, akorát jsem musel otočit, on z toho byl chudák zmatený, jak jsem mu tady rozboural cestu, no, bohužel. No. Tak, tady jsem chtěl ještě vyměnit ten přes, protože tady závory určitě zcela patří. Pořádný závory. Tady Volkswagen tady drze stojí na přejezdu, tak doufám, že ten vlak nesestřelí. A tady to rovnou vyměním taky, když už. A já jsem ale odbočil toho parního vlaku, protože ten jsem ještě chtěl pochopitelně vyměnit. A tahle barva vůbec není vidět, jo, teda jen tak mimochodem. Dobře, takže tadyhle, ježiš, tady je šutru. Tady je šutru a máme tu 1, 2, 3, 4, 5, takže 200 metrový vlak tady můžu udělat, výborně. Jo, tak tady se ani moc nekouknu, když mi jede pod tunelu. Tady nám právě vyjíždí. Takže, kámo, budeš okamžitě změněn na mnohem větší kapacitu především. To znamená, tady můžu nasázet tyhle ty vagonky. Jelikož máme dlouhou trať, tak klidně. Počkat, mám 234 kapacity, to zase nepotřebuju, jo? To zase je moc. Ale já si myslím, že tam klidně můžu dát takhle 198. A to chce, protože kámen je těžký, tak to chce určitě zase nějakou silnější lokomotivu. Takže klidně můžeme dát tady s 2000 koněma. Co to bude psát? Průměrný. A já si myslím, že průměrný mi stačí. Milion za rok skoro. No, možná, že bych tam mohl dát tady s těma 2000. 300 koně mám, ono už to jako moc nerozhoduje totiž. Kolik má? A má málo, to je 37. To už jsou lokomotivy, to má 2700. No, já myslím, že to... Počkat, protože já tam mám dvě lokomotivy. Jedna to mi takhle stačí. Tak, dobře, jak to radíme. Tady měl ještě něco jiného z 2300. Jo, tady tu... Dobře, jak tam dáme tady tuhletu. Tak. Ne, červenou nechci. Tak, modrou. Tak. No a hned máme...
inovovaný vláček, kolejáček, parádní plně. Hned se mu to bude jezdit lépe. Tak, ještě se podíváme, jak naloží a tím dnešní epizodu až tak dost dlouho ukončíme. Protože já jsem vůbec nepočítal, že mě ta obnova zabere tolik, ale tady musím měnit most, ten bude zbytečně zdržovat. Jo. Ten most má 56 mil za hodinu, vlaky 75. Takže to bude chtít taky s tím něco udělat. No a příště se teda vrhneme na tu obnovu vlaků. Už jsme zde. Kolik tady toho šutru vůbec je, se pak podívám, kolik tady zbyde. Možná jsem u těch vozů měl dát víc, ale zase on by to odvozil rychle a pak už by tolik nepřibývalo, takže ono je asi jedině dobře, když to zatím nechám na těch 150. No a ono to mizí docela, jo, takže já si myslím, že jsem, ano, moc tady toho nezůstalo, jo, takže dobrý, tak jo, tak já mu tady ještě obnovím tady ten most. Tě zastavím, protože ty bys byl moc rychle, určitě bys mi sem dojel dřív, než já to stihnu. Ta je obnovit. Jo, jo, já vím, že jsem ti to zboural, kámo, jo, ale... Tak, tady mě stačí jenom takovýhle nějaký, jak dáme zase pro změnu třeba zelený. Ještě se podívám, jestli tady nemáš na cestě něco jiného. Zase budu všude, kde to jde, obnovovat ty přejezdy, protože už máme přece novší dobu a... Tady máme americké, já jsem to zapomněl měnit. Tak... Ještě je tu nějaký most někde, nebo není? Asi ne už. Není, dobrý, tak. Dobrý, tak jo, takže pro dnešek jsme hotovi. Omlouvám se, že teda jsem neudělal nic jiného, než jenom obměňoval vozový park. Příště teda určitě ještě mám tady v plánu jednu linku, řeknu vám to, proč ne. Tady uděláme most, který sice bude stát už 1,5 milionu, já to schválně zkusím, ale... Jo, tak teď, dobře, tak teď tenhle zrovna stojí míň, ale když tady dám nějaký takový, dobře, tak ani ne 1,5 milionu, no ono uvidím, jak se mi to povede, takže něco přes 1 milion. A tady máme kamenolom a tady nahoře mám cihelnu, která zatím nic nedodává nikam. A tady máme odbyt tady v Perthu, máme odbyt na cihly, jsem to si vozit nebudu, to je přece jen přes ty hory se mi nechce. Ale tady do Edinburghu můžeme vozit cihly, tam je, jak vidíte, ty mraky. Jo, takže a případně tady ještě můžu vozit na zpáteční cestě do toho Ayru, jo, když už. Ale uvidíme. Jo, mám tady trať, na kterou já se můžu napojit, tady to zase zdvojkolejníme, tenhle ten kousek. A potom tady, jo, tady vlastně mi vede všude trať, kterou teda zdvojkolejním a tady potom hold udělám akorát odbočku do té cihelny. Takže to by byl jako program na příští díl plus teda obnova těch vlaků, kolik jich tady ještě máme, se podívám. A no, ještě docela dost, jak vidíte, parních vlaků je to ještě hromada, ale tady je něco, co mi to zase ukazuje. Zase nějaká ta lokomotiva, která... No to je ten můj Express slavný, no. Nevím, proč tam není ikonka, no dobrý, nic. Plně narvaný Express. Tak jo, takže mějte se krásně, no a příště zase ahoj.